Naše klinika je jedním z největších pracovišť v nemocnici. Máme 50 lékařů, celkem více než 115 sester a 250 pracovníků celé kliniky. Ta naše klinika je rozdělená na 4 úseky, na kterých poskytujeme péči nemocným. Největším úsekem je úsek anesteziologie, kde poskytujeme anestezie pro operační výkony anebo i pro některé diagnostické a neoperační výkony. Počtem anestezií jsme zase jedním z větších pracovišť v republice. Druhým úsekem je úsek urgentního příjmu neboli emergency, kde přijímáme nemocné s ohrožením základních životních funkcí do nemocnice. Nemocné dostáváme buď od pozemní záchranné služby nebo od letecké záchranné služby a na urgentním příjmu se snažíme jejich stav stabilizovat, zajistit jejich základní životní funkce, vyšetřit příčinu a následně sledovat dále další léčbě. Vysokoprahový příjem byl od letošního roku spojen do jednoho organizačního celku s nízkoprahovým příjmem a toto pracoviště čeká rozsáhlá rekonstrukce. Třetím úsekem je lůžková část kliniky, která má 11 lůžek. Je to jednotka intenzivní péče všeobecného zaměření s maximální možností poskytování péče. Čtvrtým úsekem je Centrum pro léčbu bolesti, kde se věnujeme léčbě chronické bolesti, jednak u některých nádorových, ale především u nenádorových stavů. Na tomto pracovišti využíváme různé anesteziologické techniky, nejenom léčbu léky, a ta ambulance pro léčbu bolesti má pak návaznost pro některé nemocné i na našich lůžkách. Jsme zároveň výukovým pracovištěm lékařské fakulty, kde učíme studenty náš obor.